Přátelé, já vás zdravím. Tak už máme 23. října. Takže ještě týden a jeden den, ale to neznamená, že ty piva nefiltrovaný musí mít až do konce, že oni taky můžou ty sudy dojít, protože tohle se, pokud vím, aspoň mi to hospodský říkali, tohle to, tam, kde mají tankový pivo, tak to není, jo. Tohle se dává do sudů a ty jsou v omezeném počtu, jo, takže někde naopak samozřejmě, někde naopak můžou být třeba i na začátku listopadu, jo? To neříkám, že ne, ale já nemám přehled, jako kolik která hospoda toho má, tak jsem nelenil a radši jsem si zašel ještě na tenhle ten dobrý nefiltr, protože ten je fakt dobrý. A dneska jsem v hospodě u vodárny, mají ho tady za, je to normálně klasicky do půl litrů, mají ho za 64 korun, takže z těch mých návštěv, co takhle chodím, tak většinou to je v okolo 7-5, takže tady to je ještě takový mírně levnější, to pivko, už se dá říct podprůměrnou cenu. Protože asi budeme muset si zvyknout na tu Plzeň, že průměrná cena je 70 korun. Zatím, jo. No, nevím, kde se to chce zastavit. Ale myslím si, že na těch 70 korunách se to nezastaví. Plzeň neumí brzdit, jo. Plzeň má takovou nevýhodu, že cenotvorbu zastavit neumí a ta cenotvorba samozřejmě jde směrem nahoru. A můžete mi říct, že ostatní pivovary to dělají taky, že zdražujou, ano, ale vždycky až po ní. Jo. To je takovej ten první ledoborec. Ta Plzeň. No. Teprve potom přijdou takový ty šmudlové malí a taky musíme zdražit. Jo, tak jo. Takže to je hospoda u vodárny, přátelé. U vodárenský věže. Já si myslím, že to takhle stačí. Já už jsem tady natáčel v létě, takže jsem vám tu hospodu ukazoval i zvenku. Jo, takže dneska už nemusím, že jo, nemusím. Zvenku. Tak se mějte krásně, čau.